Velitel 43. výsadkového praporu armády České republiky, podplukovník Ivo Zelinka. Dobrý den. Dobrý den, rád jsem přišel. Pane Zelinko, zaprvé moc děkujeme za to, že jste se rozhodl přispět na DVTV v naší kampani, a za druhé je pozoruhodné to, že vy jste si vlastně pořídil tuhle situaci, kdy tady naproti sobě sedíme a já mám za úkol se vás nekompromisně ptát. Tak mě zajímá, jestli se těšíte. V zásadě jo, já jsem vás podpořil rád, protože vlastně nejste první žurnalistický projekt, který jsem podpořil v crowdfundingu, třeba podporu Nadační fond nezávislé žurnalistiky, nebo například týdeník Echo jsem podpořil, nebo časopis Reportér, takže pro mě je to takový běžný. Nutno podotknout, že vy už jste tohle jednou absolvoval před 5 lety s kolegou Martinem. Přesně tak. Jak na to vzpomínáte? Velmi rád, nicméně otázky na bratry Mašíny mi chodily ještě 2 roky poté. No. Myslím, že i dnes na ně dojde. Každopádně ten minulý zážitek se teď spolu pokusíme dorovnat a rovnou začneme krátkou ukázkou z minula. Já jsem s chudými jel na Černý most, tam mám zaparkované auto a jsem na křížkovku jsem jel metrem. A za tu dobu, co jsem teda přesedal dvakrát, tak mě zastavili, nebo se mě zeptali 3 lidi, co dělám, proč jsem v uniformě. Všichni byli pozitivně naladěný. Zase jste přijel metrem? Dneska ne. Kvůli covidové situaci jsem zaparkoval přímo před ekonomií, ale troufnu si říct, že kdybych tím metrem přijel, tak ta situace se bude opakovat, zejména kvůli té covidové situaci, že ta armáda byla vidět, že jo, ať už v ulicích nebo jinde. Takže ještě víc platí, že ty reakce na uniformu, potažmo na vaši práci, jsou veskrze přátelské, obdivné a tak dále? Je to daný teďka i tou situací. Jo. Třeba jako výsadkáři, každý si představuje jako drsný kludky s kulometama a samopalama, ale to jsou taky specialisti, takže já jsem vysílal třeba zdravotnický záchranář nebo lékaře do fakultní nemocnice v Hradci Králové. Vypomáhali jsme policii České republiky a ono to bylo vidět, jo. A konec konců i média to podávali dobře. Nejspíš vás nepřekvapí, že ozbrojeným silám rozumím výrazně méně než Martin Veselovský, respektive vůbec, ale jedna věc mě upřímně zajímá, a sice jak často jste měl nebo máte strach? To je, záleží na té situaci, ale já jsem především velitel, takže v těch situacích, kdy to bylo třeba v Afghánistánu a podobně, tak já mám tu ohromnou výhodu, že mám zodpovědnost za lidi, tím pádem to je výhoda? Můj strach jako o sebe je úplně vytlačený tím, že udělám nějaký špatný rozhodnutí. Takže to má asi každý velitel nebo třeba nějaký manažer, který má zodpovědnost. Dá se vůbec na tu situaci ohrožení života a zdraví nějak jako zvyknout? Dá. Konec konců už to, že ten výcvik, který provádíme v míru, je tak nasměrovaný. Jo, seskok s padákem na zádech v noci do neznámé plochy je úplně jedno, jestli je to míru nebo za války, ono je to bylo dost podobně. To samý, ten bojový stres. Konec konců i ty samotné nasazení, třeba v tom Afghánistánu, jsou jako velmi dobrou průpravou pro ten možný konflikt střední intenzity. Jo. Ten voják nebo velitel, který vyrazí do toho Afghánistánu, je schopen tam víc tu bojovou činnost a je na něj stříleno a on se z toho nesloží, tak dá se očekávat, že to zvládne i v tom konfliktu střední intenzity. Já trošku v legraci říkám, že nejlepší příprava na obranu Bílých Karpat je obrana Hindukůše. No. Faktem ale je, že vy za sebou skutečně máte nasazení na zahraničních misích, kde čeští vojáci umírají nebo se vrací s trvalými následky. Jako výsadkář, jak už jste říkal, skáčete prostě třeba v noci do úplně neznámých míst, tak vy se nebojíte, že přijde třeba nezvratné zranění? Já už jsem na misi zraněný byl, takže já už tu zkušenost mám. A nezvratně evidentně nebylo a pokračuju dál veselé ve skákání. A co je se skoku, takový výsadkářský rčení, že výsadkáři si dělají na ty, kteří se bojí výskoku a kteří se bojí dopadu. A je to typicky ty zkušenější, co bojí dopadu, takže já už jsem rozhodně v té druhé kategorii. Takže aspoň něčeho se bojíte? Tak jako jsem spíš jakoby opatrný. Vím, že ty úkony, které se mají před tím přistáním udělat, jsou skutečně důležitý. Mám 166 skoků a nebyl jsem nikdy zraněn na padáku, hodlám tom pokračovat. No. Jak jste jako výsadkáři trénovaní na bolest? Na bolest neřekl bych, že jsme připraveni nějak cíleně, ale nepříjemný dlouhodobý činnosti, který často děláme, tak ten práh tý jakoby jedné bolesti, ale vůbec jakoby tý citlivosti vůči těm nepříjemným vlivům se jako výrazně zvyšuje. Jo? Tak to neplatí jenom pro výsadkáře, jakoby jakýkoliv příslušník pěchoty by vám řekl to samý. Čili v rámci nějaké vrozené odolnosti potom stejně během toho tréninku všichni dojdete do nějaké fáze, kdy jste na tom vlastně skoro stejně?
Je snaha srovnávat ty rozdíly, určitě, to je jako ve sportovním týmu. Snažíme se, aby ten kolektiv byl čím dál tím silnější. Ale už to, že ten zážitek sdílíte společně, tak ten kolektiv posiluje. Jo. Vždycky se říká, že nejvíc spojují ty nepříjemné zážitky. Jo. Tak těch máte asi už dost. Celkem jo. Váš výsadkový pluk má svůj vlastní nůž Charon, mm-hmm, který tady mezi námi leží, trošku mě to znervozňuje. Vy ho máte pořád u sebe, je to tak? Pokud jsem v bojové uniformě, pokud jsem ve slavnostní uniformě, tak ho teda sebou nemám. No. Vlastně mě zajímá, jestli jste připraven s ním někoho zprovodit ze světa. Ten nůž, jmenuje se Charon z nějakého důvodu, ale má tři cíle, proč ho vlastně máme. Jednak je to útočný nůž, takže jak naznačujete, je na sebeobranu nebo možná tichou likvidaci nepřítele. Pak je to nástroj toho výsadkáře, čili na tu sebezáchovu v tílu nepřítele. Vyrážení nějakých přístřežků nebo možná nástrojů. Ale v neposlední řadě je to status symbol toho výsadkáře. Pokud uvidím vojáka, který má tenhle ten nůž, tak vím, že sloužil minimálně 2 roky u výsadkáře, zasloužil si ho. Protože teprve po 2 letech vzniká výsadkáři nárok na ten nůž. A trochu jste mi utekl od té otázky, jestli jako jste vlastně mentálně připraven na to s ním opravdu zabít jiného člověka. Kdyby k té situaci došlo, tak bych toho zřejmě schopen byl, ale tohle nikdo nemůže říct s plným svědomím dopředu. A zároveň, kdyby k tomu došlo, tak pravděpodobně jako velitel praporu teďka, bych sem udělal nějakou chybu v plánování, pokud to velitel praporu je musel udělat. Já si ho teď tady nechci úplně moc zálibně prohlížet, ale vidím AFG. Má to něco společného s Afghánistánem? Přesně tak. Tato série byla dělána naším kaplanem a jeho 6 tovaryši přímo v Afghánistánu. A černý je proč? Jednak je to ten hrubý povrch skalírny a snaha u většiny útočných nožů, aby se neleskly. Takže to je ten smysl. A proč se nemají lesknout? Aby ten odlesk před ten poslední okamžik nebyl spozorovaný tím nepřítelem. Jo. To furt jsme u těch likvidace nepřidělené. Aktuálně v Chrudimi ve 43. výsadkovém pluku stavíte nová bojová komanda, která podle toho, co jste říkal už některých médií, nemají v české armádě obdoby. Tak mě zajímá, v čem to bude revoluční. Tam budou 4 profesionální komanda a 5. komando aktivní zálohy. Ta první, druhé, třetí komando, to jsou v zásadě transformované výsadkové roty. Budou větší a budou mít větší funkční samostatnost. Po 4. vzniká úplně na zelené louce a to je konec konců to, které asi teďka nejvíc těch médií. Jedno z těch komand na rotačním principu je vyčleněné jako národní síla okamžité reakce. To jsou vaše slova pro Radiožurnál. Co to přesně ve vašem kontextu znamená okamžitá reakce? V roce 2016 vzniknul dokument Audit národní bezpečnosti, kdy řekněme vláda podotýká, že armáda České republiky neměla v té době schopnost velmi rychlé reakce na nějakou nenadálou krizi. A na základě toho se potom udělal integrovaný tým, který zanalyzoval, jak na to zodpovědět. No a výsledkem toho, pokud to teda zjednoduším, toho procesu analytického je právě vznik výsadkového pluku, z nichž na rotačním principu malá část bude připravená jako taková ten předvoj pro, pokud by byla nějaká krize, pro zbytek armády České republiky. Může to být klidně na posílení policie České republiky na vlastním území, ale může to být na posílení nějakého spojence nebo něco takového. Czech Army and Defense magazínu jste řekl, cituji, audit národní bezpečnosti z roku 2016 mimo jiné jasně konstatoval, že armádě České republiky chybí schopnost reakce adekvátní silou v extrémně krátkém čase. To je to, o čem jste mluvil. V zásadě, ano. Čím to je? Proč jsme ještě před 4 lety na tom byli tak, že jsme tu schopnost naprosto postrádali? My jsme v tom nebyli sami. V té samé situaci byla naprostá většina aliančních zemí. Důvod byl, že v roce 2014 a konec konců v roce 2015 se staly 2 události, které nás nachytaly na švestkách. Nemá smysl si o tom lhát. Ukrajinská krize, anektace Krymu a potom ta migrační krize, na to nebyl žádný stát na to připravený v plné šíři. A právě od té doby se vytváří ta alianční síla velmi rychlé reakce, a ty státy na to reagují na ty svý národní úrovni. A tohle je právě ta národní odpověď. Takže jsme na tom o 4 roky později výrazně líp? Určitě jsme na tom výrazně líp. Konec konců ten výsadkový pluk je třeba chápat jako součástí určitý triády nových schopností armády České republiky, které na to reagují. Jo? Nenáhodou se udělalo velitelství kybernetických sil a informačních operací a výsadkový pluk a potom prapor, nějaký logistický podpory spojenců, protože to všechno bylo identifikované jako slabý místa armády České republiky v tom období. A my to teďka překonáváme. Jak dlouho by vám teď trvala třeba evakuace zraněných lidí ve válečné zóně?
Já jsem do tohle studia přišel s tajnou prověrkou, rád bych s ní odešel, takže to vám samozřejmě nemůžu říct. Ani v řádu, jestli se bavíme o minutách, hodinách, dnech. Pokud se bavíme v takhle řádově, tak se bavíme se buď to, vždycky je to na určení operačního velitele, jo? Ale jsou to určitě vysoké jednotky hodin nebo desítky hodin. Jenom pro takovou představu diváků, obdobu toho drží jeden prapor Rangers americké armády a tam ta doba je 18 hodin, jo? Takže, aby jsme tak byli zhruba v těch intencích, co je možné. Tak doufám, že jste se právě nepřipravil o tu prověrku. Taky doufám. Když vycházím z vašich dosavadních mediálních výroků, tak to vypadá, že sehnat schopné lidi do elitních armádních jednotek není vlastně tak úplně složité. Mm-hmm. Fyzicky jsou zdatní dost. Na druhou stranu jste poznamenal, cituji, hlavní posun vidím úplně jinde v úrovni sociálních dovedností a celkové mentální vyzrálosti, která je u dnešní mladé generace podle mě skutečně nižší. Mm-hmm. Déle dozrává, s tím je třeba počítat. Jak tohle potom v praxi vypadá? Jak se snad poznamenala, ten rozdíl v té fyzice není velký. Ono se teda rozdělilo na dvě velké skupiny, čili ty, kteří jsou na tom slušně dobře a ty, kteří jsou na tom velmi špatně. My samozřejmě chceme tu první. Co se týče té mentální odolnosti, všechno je dneska později. Lidi se později berou a později to dělá vysokou školu, tak není překvapivý, že i to mentální dozrávání těch mladých kluků a holek, který k nám jdou, je pozdější. Co s tím můžeme dělat? My musíme jakoby osmělovat, jako když se člověk leze do studené vody, jo, aby to nebyl pro ně moc velký šok. Protože pro dnešního mladého člověka představa, že bude 3 neděle v kuse v lese, bez mobilu a bez sociálních sítí a bez kamarádů, na který je zvyklej, v kolektivu, který ještě úplně moc nezná, tak je docela jako výzva. Jo. Takže ten sociální rozměr je to, v čem pozorujete jakoby děčtější nastavení těch lidí než před 10-20 lety? Určitě. Já patřím k generaci, jsem furt třicátník, ale patřím k generaci, která, když mi bylo 9 let, tak jsem vyrazil na 3 neděle na skautský tábor a mobil jsem nebyl, protože mobily v té době neměli nikdo. Takže pro mě to bylo jako součástí přirozeného světa, ale dneska už to prostě není. Vydrží toho dnešní mladí lidé v armádě méně, pokud se budeme bavit o náporu na psychiku? No, pokud zvládnou ten prvotní nápor, tak si myslím, že ten rozdíl není velký. Jo? Musí zvládnout ten prvotní nápor, když se přinesou přes ty prvotní překážky a strázně, tak jsou to stejně dobrý vojáci jako před 20 lety. Vy jste absolvoval zatím 4 zahraniční mise, 1 v Kosovu, 3 v Afghánistánu. Mm-hmm. Z té poslední jste se vrátil, pokud se nepletu, v roce 2011. Mm-hmm. To už je celkem dlouho. Mm-hmm. Nechybí vám to? To je daný tím, že ty nasazení, které teďka jsou, tak jsou relativně malý. Typicky jsou pod velením kapitána, já jsem podplukovník. Takže já bych samozřejmě mohl vyjet do mise a bylo mi to několikrát nabízeno, ale bylo to nějaký alianční velitelství. Takže ten přínos pro mě, jako mýho rozvoje jako důstojníka, by už nebyl takovej. A myslím si, že tady mám důležitější úkoly, zejména ta rozvoj toho výsadkého vojska. Takže. A jak to jde dohromady s tím, co jste minule říkal Martinovi, tedy že u výsadkáře je nepředstavitelné, aby dlouhodobě nevyjel na misi. Jo, ale taky jsem říkal v kontextu, že je to s tou organickou jednotkou. Mm-hmm. Jo, dokud vyrážela moje vlastní jednotka, tak bylo nepředstavitelné, abych já s ní nejel. Ale ve chvíli, kdy jsem jakožto jednotlivec oslovený, jestli bych náhodně neměl zájem vyrazit nějaký alianční velitelství, tak tam už ta volba jako je 100%. To už jste radši potom 9 let v kuse doma. Tak. Věděl jste vždycky, že chcete být výsadkář? Vždycky ne, ale viděl jsem to od druháku na gymnáziu. Jo. To si pamatuju velmi, velmi přesně, protože já jsem k tomu musel dospět zase dřív, protože to už dneska samozřejmě mladí kluci neznají, ale byly něco jako branecký dotazníky, jo, kdy prostě ta okresní vojenská správa se vás dopředu ptala, předtím, než vás nabrali do armády, jestli teda máte zájem, pokud ano, tak jestli do jakého druhu vojska nebo zbraně, jestli máte zájem o nějakou vojenskou vysokou školu a podobně. No a tak tím pádem, když se ten brněnský dotazník blížil, tak já jsem se k tomu musel nějak postavit. No a v čem pro vás už v tom druháku byla ta představa okouzlující? Já si myslím, že byla okouzlující úplně stejně jako pro dnešní kluky. Pro mě ten archetyp toho výsadkáře, toho individuálního bojovníka, který dělá nějaký ty nebezpečný kousky za linima nepřítele, jako i ten každý kluk chtěl být major Winters, jo, z Bratrstva neohrožených. A v tomhle tom ty výsadkáři mají hrozně jednoduchý, protože tomu archetypu toho válečníka jsou strašně blízký. Takže se to dá porovnat s tím, když někdo sní o tom, že bude akční hrdina, což se v tomhle světě jako těžko podaří? Ono, být výsadkářem není být akční hrdina, je tam hodně disciplíny a sebeodříkání a všechno je to práce v týmu, jo? Jako ten jednotlivec tam nezvládne vůbec nic. Ale jako je to tomu asi tak blízký, jak je jenom možný.
A ta praxe vás potom vlastně nikdy v žádném okamžiku té kariéry nesklamala oproti těm představám, které jste mohl mít jako 16-letý, 17-letý malý kluk? Tak ta představa toho 16-letého kluka byla samozřejmě velmi zkreslená, ale nikdy jsem toho nelitoval a teďka jsem strašně rád, že jsem u výsadkářů v době toho největšího boomu výsadkového vojska České armády. Čili vám teď nějak nechybí to být v té ostré akci v boji? Tak jasně, že bych jako rád byl velitel výsadkový roty, jako jsem byl skoro 5 let. To byla jako nejlepší úsek té mý kariéry, protože už jsem mohl rozhodovat o spoustě věcí, ale ještě jsem mohl je osobně dělat, ale jako to není možné být na jednom místě. No. Důstojníci jsou jako žraloci. Žralok je paryba, která musí plavat dopředu, jinak se udusí. No. Takže my to máme stejně. Čeští výsadkáři jsou podle vás ve službě v průměru 8 až 12 let? Mm-hmm. Tak to, abyste pomalu přemýšlel, kam dál. Jasně, já nejsem ten průměr. Jo. Ve chvíli, kdy je tam ten důstojník, tak tam se očekává ta služba delší. A ne takový procento těch kluků, kteří začínají na těch základních funkcích, mají možnost se dostat třeba vedoucím praporčíkem nebo vrchním praporčíkem. To jsou takový ty vyšší, jak my říkáme, stříbrné funkce, čili ty lidi, pro lidi, kteří nemají vysokou školu. A tak tě procento není takový. Ne? Nechtělo by se vám do politiky? Ne, určitě ne. Já bych rád sloužil té robolice v formě do roztrhání těla, takže nemám tu ambici. Já se vás na to ptám i s ohledem na to, že třeba na vašem Twitteru jsou víceméně zřejmé vaše hodnotové nebo někde i politické preference. Čili po elitních vojácích v Česku se nevyžaduje jaksi veřejná neutralita? No, mám pocit, že velká část lidí si myslí, že armáda má být apolitická, že ona má být nestranická. Jo? To není to samé, to je jako revolver a Colt, jako pro lidové označení to samé, ale není to to samé. Čili my máme, na rozdíl od první republiky, kde to byla skutečně apolitická armáda, ty vojáci jako netli stáli úplně mimo politiku, tak já mám teďka jako neomezený a aktivní volební právo. A to pasivní omezený částečně. A ten zákon o vojácích z povolání jasně stanovuje, jakoby, co si jako voják nemůže dovolit třeba agitaci v vojenských objektech nebo něco takového. To, co, jak jde tu hranici mám já, čili tady vlastně za hranici toho zákona, je nějaký takový dobrovolný sebeomezení, jo, jako taková samurajská zdrženlivost. Jo. Jakoby, já samozřejmě mám hodnotový rámec, ale jako nikdy na mě Twitteru neuvidíte, jako podporu tuhle stranu voltejí. No, ale hemží si to tam v posledních týdnech Tajvanem, pochvalnými odkazy na předsedu Senátu Miloše Vystrčila, pak jste taky sdílel článek o rozhodnutí soudu, podle kterého se ministerstvo financí musí omluvit radnímu České televize Zdeňku Šarapatkovi za slova, která na jeho adresu pronesl Miloš Zeman. Tak jestli tohle všechno nemůže být něco, co by vám třeba komplikovalo práci? Tak když se kouknete na můj Twitter, tak uvidíte, že tam jako spousta třeba redaktorů České televize napsáno, že retweet neznamená souhlas. Já to tak opravdu mám. Jo. Já tam dávám, když retweetuju, tak něco pozoruhodného. V pravém slova smyslu, že si toho lidi třeba mají všimnout. A pokud něco lajkuju, tak s tím souhlasím. A pokud tomu dám komentář, tak to je samozřejmě na něj vyznění toho komentáře. Chápu. Ještě jedna ukázka z vašeho 5 let starého rozhovoru pro DVTV. Je to z pasáže o bratrech mašínech. Většina lidí si prostě řekla, že ho přišel komunismus, se dá s tím nic dělat. Sklopili hlavy a jeli dál. No. Mně naopak je sympatický ten přístup lidí, kteří s tím nesmířili, ať už tím, že třeba emigrovali a podporovali tu nějaký český dizent, československý dizent, ať už z Rakouska nebo z USA nebo jiným odkud. A nebo dokonce sáhli k těmhle formám ozemního odporu. No. Myslím si, že o takových věcech by voják přemýšlet měl. To předpokládám pořád platí. Určitě, tak konec konců stále platí zákon o zločinnosti komunistického režimu. Ten nikdo nezrušil, platný z roku 1993. A jako by tohle je rozhodně můj hodnotový rámec. Jo? Jako jsem voják demokratického státu a jsem velmi rád, že ten demokratický charakter toho státu je jako pro mě těžko představitelný, že bych sloužil v armádě, která by nebyla součástí demokratického státu. Jak se vám slouží pod ministrem obrany, který v roce 87 podepsal vstup k ozbrojené složce veřejné bezpečnosti? Já můžu hodnotit to, jak se s ním spolupracuje po praktické stránce. Já jsem sloužil 2 roky na generálním štábu pod generálem Opatou a troufnu si říct, že ten tandem náčelníka generálního štábu a ministr obrany se ukázal jako velmi efektivní. Jo. To, že teďka se tolik podařilo těch projektů dotáhnout do konce a ještě myslím, že do konce roku se podaří, je výsledkem tohohle tandemu. Takže já to byl takhle praktický. Zůstal byste v armádě za kterékoliv politické konstelace, dokud by to bylo v ústavně demokratickém režimu? Ano.
to v tom nevidím jako problém. Jo? Jako přece není možné, aby voják vystupoval, že jednou vyhraje levice a po druhé pravice. To nedává smysl. Někdy také v souvislosti se svou prací mluvíte o vyšším poslání, o vyšším cíli. Mm-hmm. Co to je? No, stejně jako by třeba policie má pomáhat a chránit, tak my jsme tady o to, aby jsme chránili ne nutně ty jednotlivce, ale tu republiku jako takovou, jo? Před vnějším napadením především. Jo? A já prostě to vidím trošku jakoby očima mýho dědečka, který se dozvěděl, že jsem se stal vojákem, tak na to byl strašně hrdý, protože on prostě to viděl těma očima roku 1938, kdy byl mobilizovaný. A poslední věc. Je něco, na co se vás minule Martin nezeptal, třeba i k vašemu zklamání, a my bychom to teď spolu mohli napravit? Myslím, že Martin se velmi dobře připravil, takže samozřejmě nespadlo pod stůl. Tak já v tom případě moc děkuji za rozhovor i za podporu DVTV na Hititu. Mějte se hezky. Rádo se stalo.